Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 30. října. V Ústeckém městském muzeu proběhly podzimní prázdniny pro děti. Městská policie v Ústí nad Labem oslavila 25 let své existence. Hejtman Ústeckého kraje předával ceny v Severočeském divadle. Koncert Jakuba Smolíka v kulturním centru Litoměřice. Měsíc zdraví na základní škole Lingva Universál v Litoměřicích. Dušiškový speciál v Terezínském kavalíru 2. Ačkoliv jsou podzimní prázdniny oproti těm letním poměrně krátké, neznamená to, že jsou chudé na různé akce pro děti. Jedna z takových akcí se konala i v Ústeckém městském muzeu a zabrala dokonce dva dny. První část proběhla ve čtvrtek 26. října jako součást programu výstavy Historie neobyčejné tušky a děti se zde pod vedením lektorky Evy Císařové učili kreslit akvarelovými pastelkami. Druhou částí, která proběhla o den později, tedy v pátek 27. října, byla tvořivá dílna, tentokrát s podzimní tématikou a zvířecím překvapením. Po oba dva dny jsme si připravili takovou menší dílničku. Včerejšek byl ve znamení výstavy Příběh neobyčejné tušky a probíhala tady akvarelová dílnička, kde se děti učili kreslit právě akvarelovými pastelkami. Byla to zajímavá dílnička, kreslili podzimní nějaké dekorace, jablka hlavně taková barevná jablka, takže se naučili s touto tuškou pracovat. Dnešek je ve znamení podzimní dílny, máme tady zase oblíbené ježičky půjčené ze zoo, takže školíme, poučujeme, jakým způsobem se k ježkům chovat, které zachraňovat, které nezachraňovat a co všechno baští a tak podobně. A samozřejmě máme připravené výrobu podzimní dekorace, takže jsou tady nějaké prostě práce z listy, vlaštovky tvoříme a tak dále. Včerejšek byl omezen kapacitně, aby jsme se mohli všem těm dětem věnovat, takže kapacita se naplnila, jsme spokojení, doufám, že i děti byly spokojení, že se něco opravdu naučili. Pokud vás zajímají minerály, přijďte ve čtvrtek 9. listopadu do Ústeckého muzea na slavnostní zahájení výstavy s názvem Minerály Českého středohoří. Její součástí bude i křest stejnojmenné knižní publikace a další doprovodný program. Další informace a program na měsíc listopad najdete na webových stránkách www.muzeumústí.cz. Městská policie v Ústí nad Labem slouží občanům už 25 let. Za čtvrtstoletí usilovné práce strážníkům poděkovala přímo primátorka statutárního města Věra Nechybová. Já děkuji všem našim chlapům, ženám, kteří jsou dnes a denně ve službě. Moc si vážíme jejich práce, určitě to není práce jednoduchá. Jsou tady požadavky na jejich kvalifikaci. Řada strážníků nám odešla, protože nesplňovali minimální vzdělání a mě je to minimálně líto. A musím říci, že dnešní den jsme si báječně užili. Já si myslím, že to poděkování jim patří a nejenom jednou za 5 let nebo za 20 let, ale každý den bychom jim měli děkovat. Jejich práce je náročná, důležitá a bez nich by to u nás ve městě určitě nešlo. Aktuálně v Ústí nad Labem u městské policie slouží přibližně 150 lidí. Strážníci mají k dispozici moderní techniku a velkou práci odvádí také na poli prevence při výchově dětí a mládeže. Ředitel městské policie Pavel Bakule velmi chválí spolupráci s ústeckým magistrátem. Čtvrtstoletí není jenom tak. Je to obrovská porce let zpátky dozadu a já už jsem to tady dneska zmiňoval. Je hezký se obrátit, kouknout se, co bylo, ale pro nás je v současné době velice důležitý to, co je teď a to, co nás čeká do budoucna, aby jsme prostě byli připraveni plnit ty úkoly obecní policie, které vyplývají ze současného zákona a které 100% se budou měnit a budou se rozšiřovat ve vztahu celospolečenské situaci, která panuje nejen v České republice, ale de facto v celé Evropě. Podpora města je vynikající. My v podstatě jakýkoliv potřeby, jsme měli potřeby, ať technického charakteru nebo různého vybavení, tak město nám vždycky ty peníze na to dalo. A samozřejmě na druhou stranu my děláme všechno pro to, aby prostě jsme byli vůči městu a jeho občanům potřební na 100%. Strážníci Ústecké městské policie svou práci dělají s radostí a s maximálním nasazením. Když jsem sem nastoupil, tak byla městská policie zřízená chvilku, pro mě to byla příležitost. Jsem tady více jak 20 let, takže jsem tady spokojený. Nejtěžší samozřejmě v tomto městě práce s nepřizpůsobivýma lidma, s bezdomovcema a s takovýma těma problémovýma.
a taková ta radost, když někomu pomůžete a on vám poděkuje. Že? Proč jsem se dal k městské policii? Protože se přiznám, jsem tenkrát hledala zaměstnání a u policie sloužím už 20 let, takže to byla úplně jiná doba. A začala jsem sloužit na operačním středisku městské policie, pak i ve výkonu úplně ve městě a teď sloužím na oddělení prevence kriminality a dopravní výchovy. I přes vyslechnutou chválu město Ústí nad Labem neusíná na Vavřínech a zázemí městské policie, včetně platového ohodnocení, bude neustále zlepšovat. Nikdy nemůžeme říct, že dostatečně je financovaná městská policie. Určitě je požadavek na další dovybavení. Automobilový park je potřeba dovybavit, je potřeba služebny, které slouží jako zázemí pro naše strážníky, opravit, zvelebit. Operační středisko musíme přestěhovat a zlepšit kapacitu. Kamerový systém zmodernizovat a samozřejmě i navyšování platu je součástí našeho programu a chceme toho dosílit. Cena hejtmana Ústeckého kraje oceňuje výjimečné občanské zásluhy o rozvoj Ústeckého kraje. V pořadí již po šesté ve čtvrtek 26. října předal hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček za účasti partnerů kraje ocenění významným osobnostem našeho regionu. Cenu hejtmana za rok 2016 v oblasti sociální a zdravotní, včetně záchrany lidského života, získal ředitel zdravotnické záchranné služby Ústeckého kraje dr. Ilja Dale, za vědu a výzkum profesor inženýr Pavel Jaroš, kandidát věd. V oblasti kultury uspěla vedoucí divadelního souboru v Krupce Jana Urbanová a za sport obdržel cenu zakladatel a organizátor mezinárodního ženského cyklistického závodu Tour de Feminine Jiří Vích. Všechny nominace od veřejnosti procházejí posouzením komisí Rady Ústeckého kraje a radní následně doporučí konkrétní jména zastupitelstvu Ústeckého kraje, které rozhoduje o udělení ceny hejtmana Ústeckého kraje. Generálním partnerem akce byla společnost Net4Gas. Spojujeme 28. říjen s udělování ceny hejtmana. Myslím si, že tak významný svátek, jako je vznik české státnosti, nebo tehdy československé státnosti, že si to zaslouží. A my jsme letos udělovali 4 ceny hejtmana ve 4 kategoriích. Já si dovolím říct, že to jsou všechno lidé, kteří mají desítky let práce za sebou v různých oborech, ať to je věda, ať je to kultura, ať je to sport, ať je to zdravotnictví, a že to jsou všichni lidé, kteří si to opravdu a opravdu zasloužili. A právě proto, že to předáváme u příležitosti 28. října, tak si dovolím říct, že ta cena jí má tím pádem větší význam. Tak já si myslím, že tyto důstojné prostory Severočeského divadla, že si to zaslouží nejenom proto, že je Ústecký kraj polovičním vlastníkem tohoto divadla, ale je to, myslím, krásná scéna a naopak do budoucnosti bychom se všichni měli společně snažit, aby to nejenom to divadlo zůstalo zachované, ale aby se našly potřebné miliony na to, aby prošlo potřebnou rekonstrukci. Slavnostní večer byl spojen s oslavou státního svátku vzniku samostatného Československa. Po předání si tak hosté mohli vychutnat koncert známých solistů za doprovodu orchestru Severočeského divadla pod vedením dirigenta a ředitele divadla Miloše Formáčka. Romantické duše si ve středu 25. října přišly na své v Litoměřickém domě kultury. Vystoupil zde totiž Jakub Smolík s kapelou. Večer plný hitů a coververzí starších šlágrů se podle očekávání povedl a napříč generacemi sklidil velký úspěch. Koncert v Litoměřicích, který si Jakub Smolík nadělil k nedávným 58. narozeninám, byl součástí podzimního turné, se kterým během října a listopadu zavítá ještě například do Plzně a Českého Těšína. Jakub Smolík zpívá od dob svého středoškolského studia. První skupina, ve které působil, se jmenovala Travaléři a založil ji se spolužákem v roce 1975. První samostatný song Jakuba Smolíka s názvem Až se ti jednou bude zdát spatřil světlo světa v roce 1986. O rok později získal ocenění Duhová deska za nejpovedenější píseň roku.
Od té doby Jakub Smolík strmě stoupal v žebříčcích oblíbenosti i v českých hitparádách. Od roku 2000 každý rok vydává album. To zatím poslední, které vyšlo loni, je s vánoční tématikou a nese název Šťastné a veselé Vánoce. Na sever Čech se Jakub Smolík vrací rád a středeční koncert v Litoměřicích řadí k těm letos zatím nejpovedenějším. Na svém Facebooku pochválil atmosféru celého večera i spontánnost publika. Žáci Litoměřické základní školy Lingva Universal se zevrubně seznámili s principy poskytování první pomoci. V rámci projektového dne jim k tomu pomáhali studenti vyšší odborné školy zdravotnické v Ústí nad Labem. Zdravověda ovšem nebyla zdaleka to jediné, co se školáci v říjnu v oblasti péče o zdraví dozvěděli a naučili. Tento den probíhá v rámci projektu, který se nazývá Měsíc zdraví a spolupracujeme na něm s městem Litoměřice, zdravým městem Litoměřice. Probíhá již celý měsíc říjen tento projekt a letos jsme to zaměřili hlavně na zdravou výživu, na bezpečné chování a právě první pomoc. Všichni dobře víme, že první pomoc je důležitá každým dnem, protože se může stát nečekaná situace, kdy bychom ji měli poskytnout. A my se snažíme dětem to téměř každým rokem připomínat nejen v hodinách, ale i právě prakticky. Takže pro malé děti v mateřské školce měli edukační panenku připravenou studenti, kde se mohli podívat vlastně, co takové tělo všechno obsahuje, co všechno se dá v těle najít. Děti si na prvním stupni zopakovali vlastně telefonní čísla první pomoci, zkusili si obvazovou techniku. A na druhém stupni pak už budou používat i cvičný defibrilátor, kde se pokusí s ním pracovat. Základní škola Lingva Universal obecně klade velký důraz na výuku pomocí praktických ukázek a cvičení, už i z toho důvodu, že taková forma vzdělávání děti nejvíce baví. Projektových dnů pořádá během roku hned několik, říjen měsíc zdraví je na ně ovšem zdaleka nejbohatší. Těch akcí bude hodně, ale tento projektový měsíc zdraví už teď bude končit. Ještě nás čekají nějaké besedy na vztahy v kolektivu, na pohodu prostředí, hygienu prostředí a příští rok bychom chtěli zdravé město Litoměřice požádat o další grant na projekt Měsíce zdraví a ten bychom chtěli zase zaměřit na pohybové aktivity. V sobotu 28. října si spolky vojenské historie v Terezíně společně se sdružením Terezín město změny připravili již druhý ročník netradičního dušičkového speciálu. Ten se konal v pevnostní části Kavalír 2 a nabídl strašidelnou podívanou při svitu svíček a za doprovodu zvukových a světelných projekcí. Na dětské návštěvníky čekaly tematické soutěže za drobné odměny a akci završil buštík opečený na ohni. Akci jsme připravovali paradoxně jenom měsíc. Měli jsme to letos naší tím, že už jsme byli poučeni z chyb z předchozího ročníku. Hromadu věcí a rekvizit už jsme měli připravený, kostýmy některé taky, některý jsme si připravili, takže času jsme potřebovali méně, ale za to to bylo, myslím, že to za to víc stojí. A návštěvníci už byli zvyklí z předchozího roku, takže si tu cestu k nám našli. To jsme si připravili pro návštěvníky 4 soutěže pro dětská, jsou strašidelný s různou tématikou, takže musí najít třeba pařátky, nebo se musí podepsat krví a tak dále. Za odměnu pak si můžou tady u čertů opít z buštíka, takže tím je to trošičku jiný. Navíc jsme navýšili kapacitu tím, že jsme otevřeli ještě druhé patro, takže i vlastně máme teďka nějaký obrovský prostor, kde se straší. Samozřejmě tady máme občerstvení pro návštěvníky, to je právě jeden ten z bodů, který jsme minule trošičku opomněli, takže tady se návštěvníci můžou občerstvit, koupit si občerstvení nejenom k pití, ale i k jídlu. Pro děti si naše čarodejnice připravily kouzelný muffiny, které jsou taky strašidelně upravený. Děcka se tady můžou na kolotoči pobavit, vystřelit si růžičku, dostat cukrovou vatu, takže je to takové pestré oproti loňskému roku. Děti byly akcí nadšeny a těší se na další ročník.